Vážení diváci, vítejte u druhé série našeho pořadu Grow with Google Talks. Dnes to bude o umělé inteligenci. Když zaslechnete toto slovo, možná si spousta lidí vybaví futuristické filmy, apokalyptické výjevy, ale ve skutečnosti je umělá inteligence už dneska všude kolem nás a často se s ní setkáváme každý den, aniž bychom si to možná uvědomovali. No a proměňuje celý svět. Důkazem toho je právě Martin Ullmann. Zdravím, Martine, ahoj. Ahoj. Vy se staráte o to, že umělá inteligence proměňuje i zemědělství. Mimo jiné, jste jedním z projektů, ale ještě než se k němu dostaneme, moje otázka je jasná. Jak bys jednoduše popsal, co to vlastně ta umělá inteligence je? Dobře, jednoduše nevím, jestli to dokážu popsat, ale co mě fascinuje na té umělé inteligenci je vlastně, že to srovnal s tím klasickým programováním, tak u klasického programování vlastně musíme jakoby naprogramovat ten algoritmus, aby jsme se dostali toho výsledku. A většinou ten výsledek je neznámý a na základě toho algoritmu se něco udělá a pak se díváme, co to je. Ale umělá inteligence funguje tak, že my víme, jaký má být výsledek a vlastně učíme to nějakým způsobem, říkáme tohle je dobře, tohle je špatně a ten algoritmus se vytvoří úplně sám. Ani nevíme jak, ani nevíme, jak to přesně funguje a to je na tomto fascinující a kolikrát to funguje lépe než člověk nebo hodně podobně jako člověk. A je to tak někdy takové věci, které se ani naprogramovat v podstatě nedají. Takže tu rovnici doplňujete tak, aby vyšel nějaký konkrétní výsledek a vlastně, aby ta rovnice potom vznikala sama, jestli bych mohl udělat takovýhle zjednodušení. Dá se říct. Pak mě teda napadá, kdy se s ní běžný člověk setká, protože mně přijde, že pro spoustu lidí je to pořád něco nedostupného, ale ona už je vlastně všude kolem nás. Já myslím, že většina lidí, co má Facebook, se s ním setkává každou vteřinu. Aniž o tom ví. Takže. Myslím si, že většina lidí se s ním setkává, aniž by o tom věděla. A vlastně je to všechno, to jsou takové ty doporučení, na co se kouká na Netflixu nebo na YouTube. To všechno zatím je většinou to strojové učení, které se snaží vlastně zanalyzovat všechno a doporučit to nejlepší. Tak to je asi tak nejčastější, co může být vidět. Jakmile někde vidíme, mohlo by se vám líbit, tak to většinou si myslí ten algoritmus, ta umělá inteligence, že? Abychom se teda dostali k vašemu rodinnému projektu, tak vy vyvíjíte plečkovací stroj. Nejprve možná stručně pro některé z diváků, co je to plečkovací stroj. Plečkovací stroj je zemědělský stroj, který se pověsí za traktor a jsou tam vlastně, většinou to jsou nějaké nože nebo něco prostě železného, co vězí v zemi a narušuje tu půdu v nějaké určité malé hloubce, třeba v centimetrové hloubce a vlastně narušuje ty kořenové systémy například toho plevele nebo čehokoliv jiného, co chceme narušit. To znamená, ta plečka, většinou je to tak, že jsou vyseté plodiny v řádcích, třeba cukrová řepa a ta klasická plečka jede v meziřádku, má tam takové prostě háky třeba a jedou v té zemi a vlastně to narušujou a pak v těch místech nic neroste. Respektive, když se to dělá pravidelně, nic neroste, ale zároveň tím, že ta bude narušená, tak ona vlastně jednak zabraňuje evaporaci vody, to znamená, ta voda se tam díle udrží a zároveň i tím, že to je provzduštěné, tak ty živiny jdou lépe a rychleji k těm kýženým rostlinkám, které tam pěstujeme. Takže takovým nechtěným důsledkem pak můžou být třeba ty bleskový povodně a když to není schopný třeba. No, tohle, to ne, to vliv na ty bleskové povodně. Naopak, ono to tu vodu spíš pohltí, pokud je ta půda. Tam spíš, když je ten vrchní škraloup rozbitý, tak to naruší vlastně takové ty, ty cesty, kudy ta voda jde nahoru. A vlastně ten vrch je takový suchý, ale hnedka potom, když si člověk odhrabe, tak je to vlhké, ta půda. A to je důležité. No, důležité říct, že vy právě v tomhletom segmentu chystáte proměnu. Váš stroj by měl být schopný rozpoznat plevel hnedka v zárodku, nikoli až v momentě, kdy už je třeba vzrostlý, a tím ušetřit až třeba 40% hnojiv a zároveň pomoci biozemědělcům, kteří musí vynakládat hodně manuální práce na to, aby ten plevel dostali pryč, což může znamenat velkou revoluci ve výsledku. Takže mě by zajímalo, v jaký fázi vývoje teďka jste a co je ta idea toho, jak by ten stroj měl ve výsledku fungovat? Tak my jsme ve fázi, v podstatě už jezdíme na poli, jezdíme u zemědělců na poli, máme několik, v podstatě ve čtyřech zemích
A testujeme to jak na konvenčních polích, kde se stříká tou chemií, tak zároveň i na bio, kde se nestříká, je to mnohem těžší, protože tam toho plevele je víc. A teď máme takový stroj, který máme jakoby osazený dvěma jednotkama a různě zkoušíme nové senzory, zkoušíme nastavení kamer a neustále si v podstatě hrajeme, že tak řeknu, aby jsme měli co nejlepší výsledek. A co je třeba zajímavé, vlastně učíme se. Pro nás je to první sezóna, kdy jsme na poli s tím naším prototypem v téhle fázi. A je jiné, když ta řepa třeba malá, když má 3-4 lístky, anebo když už je velká. Takže zjišťujeme vlastně, že nám to třeba nefungovalo dobře, když už je ta řepa přerostlá a proč to je, že se neustále zlepšujeme a tým je fakt dobrý v tom, že prostě se daří se na to aplikovat. Co všechno konkrétně musí být zapojené, aby ten stroj potom ve výsledku dokázal rozpoznat, co je plevel, co není plevel, je to barva, tvar, výška, co všechno se tam bere v potaz? No to je přesně to, co my v uvozovkách nevíme, protože to používá tu umělou inteligenci. Samozřejmě, my fotíme spousty fotek z mobilu, z toho našeho zařízení a vlastně na těch fotkách se snažíme mít tu naši rostlinu. Ale to je právě to, v podstatě takové to umění, jak naučit ať už dítě něco rozpoznávat, tak i vlastně tu umělou inteligenci. Je to stejný způsob. To znamená, jak když bych vzal fotky, kde vyfotím tu naši rostlinu a řeknu, tohle je ta naše rostlina, my chceme tě naučit, ať to rozpoznáváš, tak budeme dávat furt ty fotky s tou rostlinou a ta umělá inteligence se naučí, aha, takže tady je něco zeleného a to mi říkáš, že to je ono to správně. A pak, když tam dám jinou zelenou rostlinu, tak to bude ukazovat, že to je ono. Že my mu neumíme říct tomu algoritmu, my chceme tuhle jenom rostlinu. Takže musíme tam dávat i snímky s jinýma rostlinama, s plevely a říkat, tohle je to správně, tohle je to špatně. A čím je to víc sofistikovanější, tím vlastně je ten kýžený model, který pak používáme, přesnější. Takže datová sada, ze který potom vychází v podstatě ten stroj. A je to v podstatě takovéto zajímavá práce, vlastně ne programovat nějaký kód, ale spíš vyvážit třeba, říká se tomu dataset, vyvážit ty fotky tak, aby ten výsledek byl správný, aby to bylo tak, jak aby to fungovalo. S tím se vlastně, si myslím, lidé také můžou setkávat často třeba v galerii. Spousta galerií nebo Google fotky umožňují třeba hledat nějaké slovo, třeba pas nebo brýle. A v podstatě ta galerie je nám to schopná ukázat, ty fotky, takže vlastně podobný princip, ale předpokládám, že to bude samozřejmě ještě mnohem komplexnější a komplikovanější. Vím, že zatím třeba ani nezveřejňujete obrázky toho, jak ten stroj vypadá, takže jste hlavně ve vývojové fázi. Teďka si říkal, že jste dávali jeden patent, ale chystáte i další. Co budou ty další kroky teďka? Tak začínáme pomalu ten stroj ukazovat. I přesto, že je to v té fázi toho prototypu, protože zajímá nás vlastně zpětná vazba ať už koncových uživatelů, tak i hodně například nějakých hráčů na trhu, to jsou výrobci zemědělské techniky, cukrovary například, ty jsou velmi důležité hráči právě v tom pěstování cukrové řepy. A vlastně to nám pomáhá k tomu se vylepšovat. A teď začínáme více jít do hloubky v rámci toho našeho business developmentu. Jakoby řešíme už víc tu přípravu na vstup na trh. To znamená ověření toho, že to, co děláme, je přesně to, co chceme dělat, respektive, že to budou lidé kupovat, za kolik to budou kupovat, jaké jsou toho výhody, vymezení vůči konkurenci. Takže na jedné straně je tam taková ten business development, marketing, na druhé straně je i ten vývoj, kde teď v podstatě bych řekl, že to je nejvíc, vlastně takový 60% teď řešíme výzkum a vývoj toho prostředku. A příští rok chceme už to ukazovat na výstavě, a jezdit na různé výstavy a začít prodávat. Držím palce, každopádně. Já jsem se i dočetl, že potom v ideálním fungování té firmy vy byste chtěli být hlavně výzkum a vývoj. Že to je vlastně i ta trochu vize neustále posouvat to řešení, ať už možná softwarově, že předpokládám částečně, tak možná i tím samotným strojem. Takže je to trošku taková jako Tesla mezi zemědělskými stroji, kde mně přijde, že oni taky jedou hodně ten software, aby byl neustále prostě aktuální a ty stroje jsou jednou za nějaký čas. Nevím, jestli Tesla, ale hlavně, aby to byla sranda. Já vymýšlím totiž ten headline toho článku, co o tobě vyjde někde. Český Elon Musk, českého zemědělství, nebo něco takového. Už to vidím před sebou. Je důležitý se odlišit od konkurence, tak v čem je třeba vaše odlišnost v porovnání s tou? To je dobrá otázka. Tak když řeknu konkurenci, co je nyní na trhu, tak
konkrétně v Česku takový stroj, který dělá to plečkování, že vlastně dělá v tom řádku, to je důležité zmínit. V meziřádku to je vlastně, jakoby, když to řekneme, hloupá plečka, která vlastně ten traktor se to navede. Hmm. Ale problém je, jak se dostat mezi ty plodiny vlastně v tom místě, kde normálně ty nože by to zničily tu plodinu. Tam musí být nějaká funkce otvírání, zavírání nožů třeba. A jak to rozpoznat? A to je těžké, v Česku to nikdo nedělá. A v zahraničí zatímco jsou stroje, co existují, tak rozpoznávají to na základě barvy a velikosti. Což vlastně je problém, protože to funguje jenom tehdy, když ten plevel je výrazně menší než ta rostlina. A to je jenom třeba například pro takzvané plodiny jako saláty, které jsou třeba sazené. To znamená, oni připraví to pole, je krásné bez plevele a pak tam vsadí už nějaké větší salátky a pak vlastně jezdí a vidí, že ty salátky jsou velké a plevele maličká a to funguje. Ale pro seté plodiny, jako třeba kukuřice nebo cukrová řepa, tam se zasadí semínko a vlastně kolikrát i ten plevel může být větší. A to je problém pro tyhle stroje. Takže tam je využití toho umělé inteligenci. Vlastně to je to využití, že vlastně rozpozná každou rostlinu zvlášť. Jedno je, jak je velká a odliší to od toho plevele. To je důležité. A potom jsou startupy, které tohle řeší taky. A třeba jsou hodně teď populární laser. Že to budeme likvidovat laserem. Ale my, třeba naše výhoda je, ten laser, nebo takové ty selektivní, že stříká selektivní herbicidy na ty rostliny, to vlastně funguje už tak, že on musí vidět nejprve už ten plevel. A až ho vidí, teprve nasměruje ten laser, nebo cokoliv, co stříká, a aplikuje to. Ale my, když to plečkujeme těmi noži, tak nás nezajímá ten plevel. My vlastně jedeme, a tam ještě ani nevyrostl, ještě v té hlíně, ale my tím plečkováním zamezíme tomu růstu. A vlastně je to mnohem jednodušší úloha a zároveň mnohem efektivnější, protože už jsme o něco napřed a nemusíme řešit to, co tam teprve vyroste, protože ono už to tam nevyroste, ten plevel. Takže v tomhle je taky naše výhoda. Nemusíte ho chemicky likvidovat třeba v ten moment, kdy už nahoře. Rozumím. Mě by zajímalo, teď jsme se bavili o tom, v jaký fázi jste teď, v jaký byste chtěli být. Já bych se vrátil na ten začátek, kdy to byl vlastně jenom nápad, protože nejsi sám, jste v tandemu s Tchánem, tak by mě zajímalo, jak to teda vzniklo, ten nápad. Já jsem ajťák a Tchán je zemědělec. A byli jsme na nějaké oslavě narozenin a vlastně on si mě ptal, hele, my máme takový problém, jeden tady máme biozemědělce a ten by chtěl pěstovat biocukrovou řepu a ví, že jsou nějaké stroje v zahraničí, které právě to umí plečkovat, ale je to strašně drahé a přece to nemůže být tak těžké, jakože tam nějaký detekce té rostlinky, ono se to otevře, zavře. A já jsem říkal, mě to strašně oslovilo, že jsem říkal, tak teď máme to IT, ani jsem ještě nevěděl, že to bude něco s umělou inteligencí. Co mě to tak jako zaujalo, že vlastně to spojení prostě toho zemědělství, té znalosti v zemědělství a té informační technologie dohromady, že to může dělat velké věci. A přišlo mi, že vlastně moc takových věcí není na tom, v tom zemědělství, že jsem nikdy nic takového neviděl. A pak vlastně je to i důsledek toho, že spousta těch firm, co dělá zemědělské stroje, to jsou třeba bývalí kováři, jako kdysi. Že začíná jako kováři a jakoby... To začínali jako já. Přesně tak. Tehdy začíná jako skladivem a trošku ty informační technologie jsou jim cizí. A my právě to vidíme, jakoby to spojení těchto dvou věcí, že to je super věc a potvrzuje se nám to a já jsem se proto nadchl. To je skvělý, protože většinou je to naopak, že někdo dělal právě třeba zemědělce, někdo dělal kováře a našel se v IT. Tohle je teď trochu otočený, že spousta lidí, kteří možná dělají IT, to teďka začnou, nebo už se to dávno děje, to aplikují v těchto těch různých segmentech, což je skvělý. Kdybychom se měli vrátit k té umělé inteligenci, tak v čem obecně si myslíš, může právě ta umělá inteligence pomoct třeba malým firmám nebo podnikům, který úplně nevědějí, jak na to. V čem může být výhoda, když ji dobře implementujou? No, já třeba v tom našem případě je to vlastně redukce velmi nepříjemné lidské práce, která samozřejmě nikoho nebaví, okopávat to. Takže si umím představit, ta umělá inteligence může pomoct v takových těch repetitivních činnostech, které stále vyžadují vlastně intelekt. Ale přitom ne moc vysoký. Takže tam může pomoct. Ale zase taky může pomoct i ve věcech třeba, když potřebujeme právě používat trošku více lidský intelekt, ale třeba rychle.
nebo paralelně prostě škálovat ten, že prostě najednou místo jednoho člověka to bude 100 nějakých jednotek, které dokážou něco analyzovat velice rychle. Hmm. Takže na takovéhle ty use casey se ta umělá inteligence hodí a podle mě je to o tom trošku poznat, aby, co ta umělá inteligence umí, v čem je dobrá. A pak ta firma si může vlastně udělat takovou analýzu, kde jsou ty nějaké jejich problémy a jestli by se to nedalo tím řešit. Hmm. A myslím si, že v dnešní době je velmi dostupná už. No ještě abychom tě představili možná trochu osobně, tak ty jsi bývalý voják, což mě zaujalo. A o to víc mě zajímá, jak tě oslovila umělá inteligence, jak se s ní dostal, protože ty jsi byl expertem na bankovní systémy, tak předpokládám, že tam to někde muselo vzniknout. No já ani nevím, jak jsem... Prostě jsem hledal řešení tohoto problému a jednak začínal jsem, prostě našel jsem si nějakou kamerku, která vlastně rozpoznávala barvu a už si fakt opravdu nepamatuju, jak jsem narazil na tu umělou inteligenci, ale asi nejspíš nějak, že prostě to kolem mě proběhlo. Mm-hmm. Nějakým způsobem někde v médiích jsem na to narazil a začal jsem si o tom číst. Určitě jsem skončil na Google, protože když si člověk chce něco dozvědět, tak tam jsou velmi dobré vlastně takové vstupy nebo intra do úvody do té umělé inteligence. Byly tam videa z Google, jak se to jmenuje? Základní průvodce AI je tam, kde to je takový slovníček, pak jsou různý bezplatní mezinárodní kurzy AI anebo digitální garáž možná, takže tam si myslím, že jsem první nějaké videjka viděl na tom Google, taková ta velká konference každý rok. Mm-hmm. Mm-hmm. Nepomůžu ti s názvem, ale minimálně tady bude někde karta, kde se můžou diváci kouknout minimálně na nějaký kurzy a třeba základní slovníček těch pojmů. Takže tě to zaválo v podstatě, dá se říct, možná někdo, kdo sleduje tenhle rozhovor, tak jednou bude říkat, viděl jsem Martina Ullmana, jak mluvil o tom, a tak mě to namotivovalo. Takže jak to pokračovalo dál? Ty jsi v tom teda našel to zalíbení? A mě to oslovila ta metoda a vlastně na začátku jsem říkal, to zvládnu, použiju tady nějaké ty frameworky, co jsou na internetu a tak. A zároveň jsem tehdy jakoby i hledal někoho, s kým bych to nějak zkonzultoval. A vlastně už v té době jsme začínali trošku vlastně spolupracovat s Moravskoslezským krajem v rámci různých grantů a podpory vlastně startupů. A zároveň jsem tam měl i blízko k lidem, tam je vlastně centrum, jakoby jmenuje se to IT for AI, to je IT for Innovations, a tam jsou experti na umělou inteligenci. A s nima jsem, to byli první lidé, s kterými jsem to začal více probírat. Udělali jsme takový malý projektík, kde jsme si vlastně ověřili, že to opravdu dává smysl. Takže jsme začali, oni nám říkali, co máme udělat, jak fotky nafotit, tak jsme to všechno udělali a zkoušeli jsme ty různé modely aplikovat a opravdu bylo vidět, že jakoby ten prvotní nápad funguje a můžeme ho použít. Hmm. Takže tak jsme začínali a postupně se to začalo balovat. Takže prodání toho samotného nápadu předpokládám je taky hodně o tom, jak se člověk umí vyjádřit nebo jestli to umí správně podat. Procházel jsi nějaký takovýhle kolečka, protože byste měli hodně těchto regionálních programů, nějaký granty, podpory. To předpokládám je hodně o tom, že ty musíš umět popsat, co v té hlavě máš. Možná jo, ale myslím si, že nám hodně pomáhá taková i to. Lidem se to líbí, jakoby ten nápad, lidem se to líbí, má to dopad na tu přírodu a to jako hodně nám pomáhá ten nápad, jakože nám otvírá cestu. Myslím si, že to nám hodně pomůže. Jo, předpokládám, že se vlastně jaký trefujete do spousty současných kolonek, ať už je to nějaká klimatická změna, pokud ušetříte hnojiva, tohle všechno. V rámci grantu určitě. Ano. No, mě by zajímalo, pokud se na nás kouká někdo, koho tohle tvoje povídání třeba zaujalo, proč by pro něj osobně mohlo být zajímavý se třeba v tomhletom segmentu trochu dovzdělat té umělé inteligence, nebo si udělat nějaký kurz, k čemu se to může hodit? No, můžeme to rozšířit obzory. Podle mě, když to beru, prostě všude je někde nějaká výzva, nějaký problém, který je třeba řešit. A vesměs už teďkom samozřejmě je ten posun o tom, že lidé začínají ty věci řešit třeba pomocí počítačů, pomocí algoritmů. To je velký posun a to je dobře. A už se to můžeme se posadit na další level nebo na vyšší laťku. Dobře, pomocí počítačů, ale jakou metodou? Metodou takovou naprogramovat to, anebo metodou s umělou inteligencí. Takže je to o tom problému a hledání řešení.
pár rychlejch otázek. To je jeden ze segmentů, který my tady máme v tomto pořadu pokaždé. Takže pár rychlých otázek. Soustředit se na Česko nebo expandovat? Expandovat. Největší výzva civilizace? Držet se. V co věříš? To jsou teda rychlé otázky. No, v pravdu. A v co naopak nevěříš? V lež. Chtělo by to pivo tady, přitom to mě přijde, tyhle otázky se nejlíp probírají právě u nějakého pivka. No, taky v tématu umělé inteligence se hodně lidi koukají do budoucna. Budoucnost nás vždycky fascinuje, vždycky nás bude fascinovat. Myslíš, že nějaká další technologická revoluce bude právě ve znamení umělé inteligence? No, když se dívám hodně do budoucna, tak se může stát, že se vytvoří nový druh, který už nebude člověk, ale bude to nějaká bytost postavená na umělé inteligenci. To se může klidně stát. Takže Čapkova vize, která je už skoro 100 let stará, se možná za dalších 100 let může spojit. Možná už tu je a my o tom ani nevíme. No, takže tím pádem je otázka jasná. Seš tým Hawking nebo seš tým Musk? Seš optimista nebo zdravý skeptik možná? Já jsem optimista. Jo. Ale nevím, který z těch dvou je optimista teda. Optimista je Musk obecně. Aha. Teda pardon, optimista je Hawking, skeptik je Musk. Musk hodně kroutí prstem. Na tou umělou inteligenci, ano. Tak, nad umělou inteligencí obecně. A tím, co zprávě popisoval, nad tím, že má strach, že vznikne nějaký vyšší druh než my, který my už nebudeme schopni nějakým způsobem kočírovat. Proč myslíš obecně, že se jí lidi bojí i třeba v současnosti, kde opravdu nám má možnost pomáhat a pomáhá nám? Já myslím, že to jsou takové ty lidské přirozené vlastnosti. Když něco nedokážou kontrolovat, tak se toho bojí. To je, ať už to jsou kryptoměny, ať už je to umělá inteligence. A tam opravdu může to být problém v určitém případu, kdy tím, že nevíme, jak to vlastně všechno funguje. My víme, dejme tomu 80%, ale jsou pak ty případy, kdy to zafunguje jinak, než jsme chtěli. A třeba problém bývá opravdu, v podstatě budou i hacky na umělou inteligenci. Že vlastně tam jsou případy, kde že vlastně i tu Teslu ošálili, že tam nalepí nějaký proužky na cestu a ta Tesla předtím zabrzdí. Že to jsou velké výzvy, které nejsou pod kontrolou. A další věc, co vidím největší problém, že rozhodovací pravomoc. Dneska se všechno vlastně dává, že ten člověk je zodpovědný za nějaký čin nebo za nějaký úkon. A to bude velký problém, pokud za nás budou rozhodovat stroje v uvozovkách. Tak kdo za to bude pak zodpovědný? Jestli to vůbec vyřešíme. To už teďka řeší Tesla vlastně, že jo? Co udělat v momentě, kdy máme někoho na přechodě a strnem řízení a vlastně ohrozíme řidiče, co je lepší nebo horší. No, ještě závěrem nemůžeme opomenout ani uplynulý rok, který předpokládám stejně jako pro každýho byl i pro tebe a pro váš projekt zajímavý. Tak co tě naučil? Naučil? No tak já bych asi... Nevím, jestli mě něco naučil, to bych se musel zažít covid znovu, abych se poučil možná. Ale... To už ne, proboha, ještě, že bychom si dali jednu vlnu. Ale pro nás to byla příležitost a je stále v tom, že lidé díky covidu zjistili, že musí uvažovat jinak a jsou víc otevření změnám. To vidím, já to vidím pozitivně. Z dlouhodobého hlediska tady ta pandemie pro nás bude pozitivní, že spousta firm zjistila, že prostě je možné změnit strategii, je možné jít do něčeho nového. Lidé taky začali zjišťovat, že můžou zkusit taky nové věci. A to je vlastně pro nás, pro firmy, které inovujeme, to nejlepší, co může být. To nastavení toho mindsetu tak, aby byli lidé ochotní dělat změny a zkoušet nové věci. A pokud už přijde nějaká změna, jak se na ní můžeme připravit tak, aby nás nepřekvapila? Já myslím, že to překvapení je vždycky pozitivní, ne? Většinou teda. Já jsem rád překvapen. No to asi všichni, pokud to není vyloženě. Tady máte výpověď z hodiny na hodinu, ale jestli se dá nějak připravit na tyhle ty krizové scénáře, nebo vy sami třeba při tom projektu uvažujete o nějakých věcech, které by se mohly pokazit a děláte si nějaký zadní vrátka? My věříme, že všechno dopadne dobře a zadní vrátka nemáme. To samozřejmě věříme i my. Martine, díky moc, že jsi přijal pozvání do Grow with Google Talks. Díky i vám, že jste sledovali. No a závěrem si dejme takeaways a 5 důvodů, proč se nebát umělé inteligence.
Umělá inteligence nám zachraňuje životy, pomáhá nám, je všude kolem nás, posune nás vpřed a já se díky ní těším na skvělou budoucnost.